My jsme vlastně v rukou neomalenců. Nám někdo řekne, ty jsi ale debil a my se zhroutíme. A nechápeme, že jemu je to... On je v pohodě, jemu je to jedno. Nám je blbě. My podlehneme té větě. My sebe sama ničíme, vyčítáme si to, zkoumáme to, proč to řekl, co ti myslel. Nemůžeme mu to zapomenout. Protože reagujeme osobně. A proto druhá dohoda Dona Miguela Ruize nabízí řešení: naučme se nebrat věci osobně. Nebrat věci osobně. Na to ego samozřejmě hned reaguje a říká: no počkejte, to není možné přece. Člověk musí prožívat osobně, protože máme city, máme emoce, pociťujeme věci. Ale ta věta neříká: nepociťujme emoce. Ta věta jenom říká: neberme to osobně. Prostě pochopme, že když nám někdo řekne, ty jsi ale debil, že nás se to netýká. To je těžké pro nás pochopit. Že se to týká jeho. To je jeho věta, on to říká, on nám něco říká o svém světě, o svém způsobu uvažování. Pro nás je těžké to pochopit, že jsme navyklí, naučení to prožívat směrem k sobě, dovnitř, osobně. Ale když se odnaučíme té osobní reakci, tak to znamená, že přestaneme reagovat jako automat. Přestaneme reagovat hned, jak si přeje dokonce ten, kdo nám to říká. Najednou zvolíme svobodně svoji reakci. No a on nám třeba řekne, ty jsi ale debil, a co? No tak se můžeme zasmát. Nebo taky nemusíme reagovat vůbec. Že my nemáme nějakou povinnost reagovat. My si ho můžeme jenom prohlédnout. A nám se někdy může stát, že když si toho člověka prohlédneme opravdu dobře, že najednou uvidíme ta jeho dávná zranění. A my pochopíme jeho zranění a pochopíme tu jeho touhu nás taky poranit. Najednou porozumíme té jeho malicherné aktivitě. A když jsme pokročili, tak mu to dokonce můžeme v takové chvíli rovnou i odpustit. Hned. A máme to z krku. No jo, ale to taky takhle nejsme vychovaní, ne? Odpouštět takhle. Nějakýmu debilovi, co? To se ego okamžitě brání. Odpouštět hovadu nějakýmu? Nikdy. To je slabost, vole. Odpustím. A co bych mu odpouštěl? On to nezaslouží vůbec. Pitomec, vole. Grázlivě. A nám uniká, že my se ničíme. Nám uniká, že my se rozčilujeme, že nás to trápí. Nás to zanáší. Protože nedokážeme odpustit. Přitom každý z nás několikrát denně si odpouští na záchodě. Ano, to všichni známe, tam si jdeme odpustit, samozřejmě. Či jinak by nám praskl měchýř. To nepovažujeme za nic zvláštního, ale mentální měchýř přeplňujeme klidně dál. Ten emocionální měchýř přeplňujeme těmi dávnými zážitky. Tehdy neměl tvůj táta říct mýmu tátovi. My to sebou vlečeme 10-20 let. My máme ohromný emocionální měchýř, plný zranění, přeplněný, a ten se snažíme dotáhnout co nejvejš ještě. To je ohromně vyčerpávající. My nejsme průchozí, nemůžeme se radovat, že nedokážeme odpouštět. Když to slovo je jasné, ne? Někde je přetlak, trochu se odpustí, tak se uleví. A odpustit taky znamená jako pustit z rukou. V některém z překladů toho Otčenáše z té aramejštiny je pusť vlákna, kterými jsme spojeni s ostatními. Ať odpustíme, ať pustíme z rukou ta vlákna, kterými držíme ty dávné nějaké chyby. No ale my nejsme moc vychovaní. Nám to přijde jako třeba slabožské, že jo? Odpouštět hajzlovi, to se přece nedělá. Naše ego má spoustu argumentů k tomu, abychom neodpouštěli, abychom se zničili, abychom se utrápili, abychom zahořkli. A hlavně my taky cítíme, že nemáme ani sílu, víte, že nemáme tu sílu. Že my v tom systému budování osobní důležitosti zároveň paralelně pořád odevzdáváme tu svou osobní moc, svou osobní sílu. My ji odevzdáváme pořád. Že my v tom systému věříme, že vždycky je někdo chytřejší než my. Učitel je chytřejší, úředník je mocnější, celník je mocnější, policista je lékař je mocnější než my. Jak my říkáme lékař. Máte dojem, že se vám něco děje a automaticky jdete k lékaři. Lékař logicky vás poleká. Pošle vás do lékárny.
V lékárně číhá lékárník. A ten vám vydá léky. A my to považujeme za samozřejmé, za logické, automatické, pač ten systém to tak potřebuje. A tím, jak odevzdáváme tu osobní moc, tak pak máme nemoc. Že nemáme tu moc. A my máme nemoc a považujeme ji za přirozený stav. A proč bychom se báli nějaké nemoci, když je tady fůra léků? Konec konců na ně je nejvíc reklam. Na ty léky, a to jistě není náhoda. A my můžeme se těmi léky pěkně naplnit a ten strach nikdy nezmizí. A tím, jak odevzdáváme tu osobní moc těm různým institucím a úřadům, dokonce hlas svůj odevzdáváme, že ano? Dejte mi svůj hlas. A my dáme hlas v domnění, že to je nějaká formalita. A zapomínáme, že dáváme hlas. A že dotyčný pak řekne, tak a teďka mám váš hlas, takže mlčte. Protože je to magická praktika. A nám uniká ten magický podton celé té věci. Bereme to jako nějakou úřednickou formalitu, ale ono to působí na úrovni těch duší. No a my odevzdáváme tu svou moc, pak jsme slabí a nemůžeme ani odpouštět a ani sebe sama nějak vlastně řídit a hroutíme se a hledáme někoho, kdo by nám pomohl. Protože nám uniklo, že pomoci si můžeme jenom vždycky my sami. My totiž, každý z nás má svoji nejvyšší kompetenci k tomu sobě pomoci. Nikdo jiný tu kompetenci nemá. Každý člověk je zcela originál, unikát. Každý člověk má své vlastní otisky prstů. Každý člověk je zakódován do vesmíru jako unikát. Je rozlišitelný od těch ostatních. Tady těmi čárkami. A Toltéci říkají, jestliže každý člověk má vlastní otisky prstů, tak je logické, že každý člověk má také svůj speciální dar. Svůj kousek brahmy. A že každý člověk je neopakovatelný, jedinečný. Nenahraditelný. Toltéci to vysvětlují na paralele s vesmírem, protože oni věří, že vesmír je živý tvor, živá bytost. Oni věří tomu, že celý vesmír je živý tvor. A že ty galaxie a planety a mlhoviny jsou vlastně jako orgány nebo buňky v těle toho velkého tvora. Tak jako my máme ve svém těle různé orgány, různé buňky. A buněk v našem těle je 80 miliard. To je hodně. Z hlediska té buňky, té malinkaté buňky, malilinkaté buňky, naše tělo je vesmír, ohromný vesmír. Kdybychom se dokázali podívat očima buňky na naše tělo, tak vidíme nekonečný ohromný vesmír. Teď si představte, ty buňky, co tam dělají v tom těle? 80 miliard buněk skvěle spolupracuje. To už jsou poměrně inteligentní jedinci, ty buňky. Oni výborně spolupracují. My třeba držíme pořád pohromadě určitý tvar. Díky tomu se můžeme rozpoznat i zítra. No ono to zní legračně, ale kdyby naše buňky začaly řešit problém osobní důležitosti, kdyby to taky chtěli dotáhnout co nejvejš všechny, kdyby buňka z močového měchýře náhle shledala, že je vlastně nějaká smraďoška a že chce aspoň do jater, žádala by centrální ústředí, aby jaksi byla přemístěna do jater, nebo aby ta jaterní bude chtít do žaludku, ta bude chtít do slinivky, do srdce, všechny budou chtít co nejvíc do hlavy, my se ráno probudíme a budeme mít všechny orgány v hlavě. A nebude to hezký pohled. A nebude to ani fungovat. Ty buňky to vědí. Ty buňky to vědí, pokud se nezblázní. Speciální, egocentrické buňky, kterým se říká rakovinné buňky. Buňky, které mají tak silné ego, že chtějí vybudovat vlastní území. Vlastní svět. Tyto buňky si myslí, že jejich důležitost je opravdu větší a vytváří samostatné území uprostřed těla. A uniká jim jediná věc, že čím je jejich území větší, tím je větší naděje, že zničí i ten celek. To je jediné, co jim uniká. A to je to nejpodstatnější. Jinak ty buňky celkem se orientují. A Toltéci tvrdí, že my lidé také máme svůj speciální dar. A jsme unikátní bytosti právě proto, abychom přesně na svém místě vytvářeli souhru v té mozaice. Taky proto hledáme to místo. Když to všichni říkáme, už máš místo? Už jsi si našel místo?
My tu větu říkáme, my ji jenom nerozumíme. My si myslíme, že to znamená, jestli už máš to zaměstnání, jo, ten job. Ale ono to opravdu znamená, jestli máme to místo. Že když jsme na svém místě, tak můžeme použít ten náš dar. A poněvadž ten dar nikdo jiný nemá, tak my na tom správném svém místě používáme ten dar a nemůže s námi nikdo soutěžit, nemůže nás nikdo nahrazovat nebo ohrozovat. My se potom najednou nebojíme. Protože my to najednou chápeme. Koltéci říkají, ten, kdo soutěží, kdo se poměřuje, prostě jenom ještě nepochopil svůj dar. Kdyby ho pochopil, tak ví, že nemůže soutěžit. Jenomže my jsme zase vychováni přece obráceně. My pořád soutěžíme. I v té škole. Děti, kdo bude první? Kdo bude první? Kdo bude první? Volá učitelka na děti, které dávno vědí, kdo bude první. Hlavně vědí, kdo nebude první. To se v té třídě rychle ví. A pro tyhle ty to není motivace. Je to ponižující situace. Pro ty pomalejší. Kteří jsou třeba stejně chytří, jenomže my jsme si spletli chytrost a rychlost. My to považujeme za nějaký ekvivalent. Proto dáváme časový limit na všechno. Aby to bylo rychle. Pak dítě ukáže, že je chytré. Tady máte 8 příkladů, máte na to 12 minut. A i to dítě, které by to jinak v klidu vypočítalo, najednou pod tím tlakem toho limitu 8 a 8 je 18. A je to. A když se zeptáte, proč jim dáváte časový limit, na co? Ať se naučí pracovat ve stresu. No jo, ale oni se to naučí. A pak to umí. A neumí se to odnaučit. Rozumíte? Opravdu si to osvojíme a pracujeme ve stresu. První půlku života se naučíme nesmysly a druhou se to odnaučujeme.